Město a lidé, moc lidí a všichni někam spěchají. Do práce a z práce domů a mnozí si ani nepovšimnou těch, co spěchat už nemají kam. Opuštění, zlomení rezignovali na lásku, domov. A co hůř, ztratili i naději. A jediným bojem, který ještě vedou, je boj o holé přežití. Spěcháme, každý den. Ale setkat se a pomoci můžeme všichni už dnes. Vítejte v Ostravě Vítkovicích, charitním domě svatého Benedikta Labré, nízkoprahodenní centrum. Nacházíme se před provizorním vstupem, který je v současné době již nevyhovující z důvodu zvýšeného počtu uživatelů se zdravotním omezením. Zatím to tady nevypadá a po rekonstrukci zde bude kvalitní vstup pro uživatele našich služeb s příjezdovou rampou pro osoby se zdravotním postižením. Nyní se můžeme podívat dovnitř, jak to tam bude vypadat. Teď jsme v prostoru, kde probíhají v současnosti úklidové a přípravné práce před samotnou rekonstrukcí. Bude zde umístěna vratnice pro klienty, i technická místnost a hovorna, kde můžou pracovníci v sociálních službách využít toho zázemí, že si vezmou zájemce o službu stranou a v klidu si popovídat. Nevyptáváme se zbytečně na osobní data, ale spíše na situaci, která ho zde přivádí. Snažíme se ho doprovázet, aby se zde cítil příjemně, aby se cítil hlavně podporován, aby využil svoje schopnosti k tomu, aby se mohl lépe začlenit do společnosti. Klienti mají také příležitost využívat více či méně pravidelných akcí, například duchovní setkávání nad Biblií nebo sportovních akcí, které realizujeme ve spolupráci s Asiloidem. A věřím, že rekonstrukce nám pomůže zkvalitnit služby i přístup ke klientům. Stavební úpravy nízkoprahového denního centra charitního domu svatého Benedikta Labré jsou realizovány od září letošního roku a měly by být ukončeny už v prosinci roku 2013. Celkové náklady dosáhnou částky zhruba 1,5 milionu a náklady jsou kryty především ze strany statutárního města Ostravy a Moravskoslezského kraje, tedy z dotací, ale na financování se podílí další desítky, možná stovky lidí, kteří nám pomáhají v rámci veřejné sbírky nebo v rámci sponzorinku či jiného donátorství. Jsem rád, že mám příležitost poděkovat všem těm, kteří nám pomáhají pomáhat a i těm lidem, kteří se zaslouží o lepší prožívání života lidí, kteří přichází do naší služby a kterým pomáháme. Opravdu velké díky všem našim příznivcům. Zkusme tedy podat pomocnou ruku. Přispějme každý podle svých možností.